Proč jsi mi neřekla, kam si ty prachy dala? To byla součást dohody, zapomněl. Zapomněl jsi, miláčku, na co jsi zapomněl? Na co jsi zapomněl? Máme na sebe jen chvilku. Všichni se domluvili, že budou rušit. Haló, kdo je tam? Paty, zapomněla jsem klíče, pust mě. Já teď nemůžu. Otevři, musím s tebou mluvit, prosím tě. Zavolám ti. Já jsem mluvila s Gasparem, je moc naštvaný, chce odejít z naší... Říkám ti, že na tebe nemám čas. To s Gasparem je ale vážná věc, musíš teď okamžitě promluvit. Já teď nemůžu, Paty, to musíš to pochopit. Teď nemůžu. Haló? Haló? To není možný. Cuesta caminar por la vereda, pinturita callejera, cuesta la desilusión. Nova uvádí telenovelu Kačora. V hlavních rolích v českém znění. Ivana Andrlová, Filip Švarc, Oldřich Vlach, Olga Želenská, Růžena Merunková, Kateřina Lojdová, Ivan Jiřík, Filip Jančík, Libor Terš, Eva Horká, Dana Sedláková, Jitka Moučková, Silva Turbová, Pavel Soukup, Jiří Ptáčník, Eva Spoustová, Radek Hope, Regina Řandová, Svatopluk Šuler, Libor Bouček, Petr Burian, Jan Maxián, Radek Škvor, Jan Škvor a další. Doma. Ale co dělá Herman doma s cizí ženskou? Ne, tohle si nemůžu myslet, ne. Musím to jít zjistit. Zbláznila ses, jak to, že bereš moje telefony? Prostě jsem znervóznila, pořád to zvonilo a ty jsi tam na někoho křičel. Hermane, pustíš mě dál nebo ne? Nelíbí se mi, jak se mnou jednáš. Hele, Paty, uděláme to takhle. Počkej v baru, Já si dodělám, co potřebuju a pak si v klidu promluvíme, ano? Dobře, ale nenech mě čekat, nebo uvidíš. Hlavně se uklidni. Jak to, že zvedáš telefony u mě doma? Seš blázen? Chceš, aby jsme šli do vězení? Může volat Kata nebo Francisco? Může nebo volat kdokoliv jiný? Nebo tvoje milenka? No jo, to byla tvoje milenka. Tahle, co teď chtěla jít dovnitř, nech tak toho, ta to chceš je. Dělat žárlivý scény? No to snad nejsiš, ne. Nejsiš, je to asi vážný, když ses mohl zbláznit, aby se s ní sešel. Jde o pracovní problémy. A teď na rovinu. Dostanu ty svoje peníze, nebo ne? Volal jsi mě? Jen pojď. To je hlas, co? Jo. Máš dneska něco na práci? Dneska podívám se. Dneska musím obědvat s Albertem Galindesem, je to tak. Kdo je Alberto Galindes? Galindes je dělník, který mi donáší plány odborářů v naší továrně. Je to moc důležitý oběd. A co je tohle? Počkej, co to je? Stavice v Perno... Porno shopu, ne, to nic. Zkusit dostat do postele, ne. No, je tu pár věcí, ale můžu je vynechat, jestli je potřeba něco důležitého pro továrnu. Chci po tobě laskavost. Odnes tohle. Zanes to meče. Pošli s tím poslíčka nebo auto, jak chceš. Co je to? Nesahat, nesahat. Teda, dej mi to. Jsou to botičky, neříkej, že se to zkomplikovalo a že meča čeká dítě. Buď ticho. No jo, vždyť jo. To jsou naše dárky, dopisy. Chtěla, abych jí to vrátil. No tak jí to odnes. Rád bych jí to donesl osobně, ale nechce mě ani vidět, takže... No, vždyť jí taky pěkně ublížil. Já vím, že jsem jí ublížil a je mi to moc líto. Vidím, jak je ti to líto. Pošleš poslíčka, aby to schytal za tebe. Tak jí řekni, že se jí omlouvám. Jenom tak, bez obalu? No a tady je krabice, jo, a taky se ti omlouvá. Co mám dělat? Nemůžu dělat nic jiného. Nechceš si promluvit? Opravdu. Víš přece, že na dělání průšvihů jsem odborník a konec konců některé jsem i vyžehlil. Které třeba?
I kdybych ti to řekl, tak bys mi nevěřil. Poslyš, myslím to vážně, promluvme si, třeba dostaneme nějaký lepší nápad a já za ní nebudu muset chodit, co? Nenapadne nás nic, nedá se už nic dělat. Takže udělej, co ti říkám, odnes tu krabici a dej mi pokoj. Musím toho udělat hodně, mám tady spoustu práce. Ne, kdepak, neschovávej se za práci, na to není správná chvíle, víš? Tohle je okamžik, kdy je třeba upřednostnit lásku a štěstí a manželství a děti, budoucnost, svoje upřímné city. Mohl by si zmlknout, prosím, odnes tu krabici, dej mi pokoj a nech těch zbytečných řečí. Dobře, jak si přeješ. Takhle. Ještě jednu věc. Meča ti určitě dá krabici pro mě. To si můžu prohlídnout? Ne, nemůžeš si ji prohlédnout. Poslyš, Pablo, přineseš mi, ale neotevřeš ji. Poznám, jestli se zhrabal v mých věcech. No, dobře. Nicméně... Nicméně nic. Nicméně... Nicméně nic. Nicméně... Nicméně nic. Veroniko, přineste mi smlouvy z Drubežárnou Kanarda. Znovu se tě ptám, dáš mi moje peníze, ano nebo ne? Mně připadá šílený běžet je vyzvednout hned teď. Jenže já je potřebuju hned. Je to tak nutný. Jo, je to nutný, už jsem ti to vysvětlil. Mám problémy, musím zaplatit tátovu hospitalizaci, musím... Dáš mi ty prachy nebo ne? Miláčku, už jsem řekla, že ti je půjčím... Ty jedna káčo, ty mě chceš vážně naštvat, tak dáš mi ty prachy, anebo ne? Jdeme. Mám problémy v práci, už musím jít. Prosím tě, vyříkáme si to radši až někdy jindy. Jdeme, dělej. Jdeme, dělej. Dělej! Takhle podezírat Hermána není vůbec hezký. Ani trochu. Proč by mě podváděl? To je otázka. Už je to tak dlouho. Je to taky jen člověk. Že jo? Teda já už se z toho skoro zblázním. Hermán je přece takový čestný člověk. Je něžnej, je milej. A je to gentleman. No, dobře, ale kromě gentlemana je to i chlap. A chlapi jsou všichni stejní. To jediné, co mají v hlavě, je... Sex. Podívejme na protivu. Jediné, co chce, je vidět, že polevuju, aby se pokusil o sex. A co když je to někdo, kdo mu chodí uklízet? Nebo má možná Pěry na pravdu a on už má jinou. Tak dost. Musím se už rozhodnout. Vím, co udělám. Ahoj, Čičilo. Ahoj. Pojďme, jedeme. Ne. Musíš mě odvést, jedeme spolu za Hermánem. Jsi zbláznila, kolikrát ti to mám říkat. Nemůžeš se jen tak ukazovat na ulici. Poslouchej, Pierinu, vždycky mě dostaneš do problému. A kromě toho piju maté, rád bych si ho vypil. Popadni termosku a jedeme tam. Jedem. Ne. Proč máš tak naspěch? Ale já nemám naspěch. Že ne? Jsi si jistá, že se nic nestalo? Nic se nestalo. No, když se nic nestalo, tak nemusíme spěchat, ne? Teda... Dobře, jo, stalo se něco divného, dělám si obrovský starosti, jsem celá zoufalá. Co pak je, dítě? Jde o to, že jsem volala Hermánovi a zvedla to tam ženská. A, vidíš, já ti říkala, že ten kluk na tebe nebude čekat celý život. Nebuďte škodolibá. Možná, že ten telefon zvedla dívka, co mu chodí uklízet. Nebo třeba kolegyně z práce, jeho známa. A nebo sekretářka, která mu bere telefony, která si mu sedá na klín a která mu mimo to dělá taky veškerý laskavosti. Jo. Je vidět, že vůbec neznáte Hermána, je to skoro světec. Když je to svatoušek, proč najednou tak spěcháš, abys ho viděla? Prostě teď jsem mu telefonovala a slyšela jeho hlas, dostala jsem nezadržitelnou chuť za ním jít. A řekni mi jednu věc. Zvedla to ta žena? Nebo to zvedl on? Vlastně oba. Pak vám to řeknu. Jdeme, Čičilo. Dělej. Pořád spěchat. Dobré ráno. Ahoj, Bruno. Buongiorno. Co pak tady děláš? Neměl jsi být už v práci? Ano, ale musím vyřídit pár věcí. Musím zajet do centra a Čičilo mě tam odveze. Doprava je to čílo. Ne. A proč ne? Sám jste to řekl. Teď všichni šílejí a tak byste teď neměl nikam jezdit. Jeďte radši později. Díky za zájem, ale ne. Čičilo, za 5 minut vyrážíme. Ano, ale... Smůla. An. Sí. Nemůžu tomu uvěřit. Mám rande s Ezekielem, s tím divokým hřebcem, s tím americkým samcem. No to je něco, Josefo, viď? Musíš ho vzít do restaurace, kde je přítmí, kde hoří svíčky a tam ho přitlačíš ke zdi, vášnivě se na něj vrhneš a dokážeš mu, že už nejseš žádná malá školačka. No, mám sice uniformu, ale to s tím nesouvisí. Jo, vstupte. Můžu dál? Jo, jasně.
Co děláš? Nic, nic. Dobře, že jdeš, protože s tebou chci mluvit. Jak to? No, už dlouho ti chci něco povědět, jenže ty mi pořád utíkáš. Kvůli tomu profesorovi? Jo. Jo, opravdu. Potřebuju, aby se zašel do školy a promluvil si s ředitelkou. Promiň, Josefino, o tom už jsme mluvili, ne? Mluvil jsem o tom i s Rosario. Jo, říkala to. Když jsme to probrali, proč o tom znova mluvit? Pro mě je to hrozně důležitý, vážně. Co ti vadí na Ezekielovi? Mně? Co mi vadí? Co se tobě líbí na tom klukovi? O mě tady vůbec nejde. O mě tady vůbec nejde. Tobě něco vadí, když mu nechceš pomoct. Mně o nic nežádal. Ale žádám tě já a jsem tvoje sestra. Ale to s tím nemá co dělat. Navíc já nemůžu vědět, do čeho jsi zapletená. Asi máš důvod, proč mu chceš tak pomáhat. Nechci už o tom mluvit, chápeš? A proč? Prostě proč ne, konec, necháme toho, neotravuj mě s tím. Je tady něco jiného. Co jsi udělala Sančovi? Nic, co bych mu asi dělala. Proč, s jakou historkou ten Trouba zase přišel? Ne, vůbec žádnou. Ne? Řekl mi, že už s tebou nechce dělat. Aha. To je fajn, výborně, mám z toho radost, protože jsem to po tobě chtěla už dávno. Chci vědět, proč. To se zeptej jeho. V každém případě jsem moc, ale moc, moc spokojená, protože už nikdy v životě nebudu muset vidět. No to nevím. Ještě nevím, co udělám. Vidíš? Tohle je přesně ono. Pořád je to to samý. Jak je to možný, že když tě někdo poprosí o laskavost, řekneš mu, tak dobře, nebo aspoň, že si to rozmyslíš. Když já tě požádám, řekneš mi ne. To si myslíš? Napadlo tě, jak dokážeš ublížit lidem, když si neuvědomuješ, co děláš? Přemýšlím. Bruno, a co Ezekiel? Ohledně Ezekiela jsem řekl, že ne. Nepomůžu. Seš hrozný. Ahoj. Koho jsi to měl u sebe v bytě? Nechápu, proč se mě nemohl pustit dovnitř. Přestaň. To, co chci nejméně, je žárlivá scéna, chápeš to? Ale tohle není žárlivá scéna, choval se zhrozně. To není pravda, chápeš? Říkal jsem ti to, byl jsem tam s Angelou, mluvili jsme o vážné věci ohledně otce, takže teď už to chápeš, anebo ne? Jasně. Co bylo s Gasparem? Co by bylo, chová se jako cvok, říká, že chce odejít z firmy. Já věděl, že se to jednou stane. No tak se s ním musíš promluvit, jinak jde všechno. Ale to vůbec nemám v úmyslu. Rozumíš? Co? Bylo logický, že k tomuhle dojde. No tak dobře, ale my jsme se domluvili, že... Že se o ničem nedozví, ale Gaspar to zjistil, je ti to jasný? Jestli má chuť se mnou mluvit, ať přijde, já už mám pokrk těch žehlení průšvihů jiných. No dobře, jenže v tomhle průšvihu lítám já, ale ty jsi to způsobil. Poledovala jsi o to si uvědom, ano? Hezky si nad tím méš ruce. Nic si nemeju, jenom ti říkám, jak se věci mají. Tohle všechno si způsobila těma svýma intrikama. Jak jsi smyslela, že to asi všechno skončí? Že budeme spát na posteli z růží a Gaspar nás bude obskakovat? Co? Prober se. Ty se prober! Štveš mě, Bruno, nesnáším tě celým svým srdcem. Ty seš ten nejhorší brácha, který existuje. Seš příšernej pitomec, který mi nikdy s ničím nechce pomoct. V ničem. Ty mě zavíjíš. Závidíš mi, že jsem mladá a ty ne. Pitomej mizero. Štveš mě. Můžu? Jo. Proč se tak hrozně tváříš, Josefino? To nic. No, protože jsem mluvila s bráchou kvůli tomu s Ezekielem a on mě odmítnul. Víš, právě o tom s tebou chci mluvit. Co? Neříkej, že už ho vyhodili ze školy. Ne, mluvila jsem s našima. Aha, a co ti řekli? Že souhlasej, promluvěj si s ředitelkou, aby náš Ezekiel zůstal. Paráda, viď? Jo, je to skvělý. Hele, ty seš naštvaná. Ne. No, teda protože tu dohodu si navrhla ty, takže ta, co zachrání Ezekiela, bude mít volnou cestu a ta druhá ji ho přenechá, nebo ne? Jo, já ale ještě neprohrála, takže no, ne? To je fuk, jen jsem ti to chtěla říct, kdyby něco. Zavoláme si, už musím. Čau, Josefino. Čau. Hele, rozbilo se. Jo, to nevadí, já už to nějak spravím. Dobře, pak si zavoláme, jo? Čau, Josefino. Musím rychle něco vymyslet. Než mi ta šílená barakuda vyfoukne Ezekiel. Pojď dál. Polož to tady. Tady? Ano, tady. Jo. Tady. No, tady fajn. To je. Nezlob se, že jsem nepřinesl trochu veselější krabici, ale nesu, co je. Dobře, fajn.
Děkuji, že jsi to přinesl, Pablo. Vážně, moc krát. Prosím tě, vůbec žádný problém, aspoň jsem utekl z práce. A co ty, ty nepracuješ? Ne, já mám volno. Aha. Nemám náladu dělat absolutně nic. Posaď se. Můžu ti něco říct, Mečo? Hlavně ne o Brunovi. No, no, o Brunovi. Ale musíš to vědět. Co pak je? Žení se? Tentokrát opravdu? Ne, právě naopak. Hrůza, Bruno všeho lituje a je na tom zle. Já mu už nevěřím, Pablo, už ani trochu. Ale Mečo, známe ho dobře a už dlouho. Já tě ujišťuju, Bruno je na tom zle. Ne, Pablo, já jsem myslela, že ho znám, ale neznala jsem to, co udělal, bylo hrozné, hrozné, strašně mi ublížil. Já vím, ale Mečo, ty teď mluvíš o jiném Brunovi, ty teď nemluvíš o Brunovi, o našem Brunovi, ty mluvíš o někom, kdo se zmýlil. Ten Bruno, co z tebe dělal blázna, není ten samý, který mě bránil před třídou, aby mě nezmlátili za to, že jsem donášel třídní, víš? Říkal jsi, že tě byl. No, ale to bylo jenom jednou a opravdu jsem si to zasloužil. Víš, snědl jsem mu jeho oblíbenou čokoládu a to se nedělá. Ale hlavní je, abys pochopila, co ti chci říct. Jenomže já to nechápu. A navíc to nechci pochopit, protože tentokrát zašel vážně příliš daleko. No, ale hlavně neplakej, Tomáš. Hlavně neplakej. Ne, už neplač, protože připláčí se ti z těla se slzami vyplavuje taky velká spousta soli a můžeš se dehydrovat a mohla bys omdlít a já neznám číslo na pohotovost z paměti. Přestaň, navíc já... přestaň. Já nepláču, už mi totiž nezbývají žádné slzy, víš? No, tak dobře. Můžu ještě něco? Co? To nejhorší, co můžeš udělat, je zůstat tady zavřená. A co mám dělat? Jít ven a vyvolávat ve všech lítost, Pablo? Proč lítost? Já žádnou necítím. Se mnou můžeš počítat pro cokoliv a kdykoliv. Tohle znělo hrozně. Vypadá to, jako bych chtěl využít situaci. Já ti za to moc děkuju, ale to mi nepomůže. Já jsem rozčilená a myslím, že mi teď nepomůže nic. Nic. Ne, jen nemyslím, mluvit hodně pomáhá. Mluvit a zjistit, co člověk cítí, to je to jediné, co vlastně pomáhá. Je to jako když jsi nachlazena a cítíš, že... Ne, to není nejlepší příklad, ale to nevadí, ty mi rozumíš. Pablo, víš, o co jde? Já mám pocit, že jsem teď o moc přišla. Přišla jsem nejen o Bruna, taky o Bernardu, o kamarádku. Lhala mi hrozným způsobem a teď se cítím tak sama. Já nevím, jestli mi vůbec rozumíš. Jak bych ti nerozuměl? Jsem celý život sám. Ale chci, abys pochopila, že nejsi sama. Jsem s tebou. Znělo to ještě hůř, kdyby mě slyšel Bruno, zabij mě. No, děkuju. Aspoň ses pokusil. Pojď sem, pojď sem. No, nezabil by mě, rozčtvrtil by mě. Vem si. Jsou právě vytažený z trouby. Tohle a pěkně voňavej čaj je nejlepší způsob, jak se zbavit špatných myšlenek. A ještě vedle sebe nemít v záludný Italky. No jo, to byl vtip, co jsem teď řekla. A navíc já tvého chlapce neznám, nemůžu ho soudit. Ale ty si děláš moc velké starosti. Já mám strach, že ho ztratím. Ty máš strach se změnit. Já se nechci změnit. Chci, aby se to vrátilo do starých kolejí. Jenomže to není možné. Nikdo se nezmění, protože chce. Veškeré věci, které se nám v životě dějí, nás i mění, aniž si to uvědomíme. Myslíte? Kouchni se na mě. Kdo by byl řekl, že já se v tomhle věku můžu změnit? Myslela jsem, že jsem odsouzená k vaření těstovin. Ale co jsem tě poznala, tak se ze mě stal komplic uprchlice na útěku. Mám svou vlastní řadu těstovin a teď jsem ještě dohazovačka. To poslední vám teda moc nevychází. Říkala jsem vám, že mě Bruno včera vyhodil. Ne, ty se totiž jen bojíš, že nakonec nebudeš mít ani jednoho z nich. Proto tak spěcháš, abys viděla Hermana. Ne, já ho chci vidět, protože ho miluju. Schází mi víc než táto vysmažený v dolky. Víš vůbec, kde seš? Přesně uprostřed mostu. Na jednom konci je Herman a na druhém stojí Bruno. Jenže ty nemůžeš zůstat uprostřed. Musíš se rozhodnout pro jednu ze stran. A kam mám teda jít? Vždycky musíš jít jenom kupředu. A vždyť já už nevím, co chci. Já už ani nevím, koho miluju. Co teď? Kéž bych znala odpověď. Jo, to je ono. Dost.
Stačí? Stačí. Já už nevím, jak si mám vlastně lehnout. Už jsem zaplatil část hospitalizace, takže můžeš být klidnější. Ti Guerrerovi, to je docela hodná rodina. A mají tě moc rádi. To asi jo. Ale stejně jim ty peníze chci vrátit co nejdřív. Jsou na advokáty pro Kačoru. Dělám ti potíže, hochu. Nedělej si starosti, jenom klid. Jo, je to spousta peněz. Když mě postřelili, tak víš, kolik peněz jsem tam ten večer vyhrál? Kde je asi ta peněženka? Víš, ty peníze by mohly zaplatit úplně všechno. No, já se pak po těch penězích poptám, ale peněženku určitě někdo ukradl, to se přece děje běžně. Ano. Jsem ti jenom na obtíž, viď? Nech toho, tati. Ale ano. Vždyť se říká, že nastane okamžik, kdy se děti musí postarat o svoje rodiče. Ano, ale já bych s tebou chtěl být trochu jiným způsobem. To chce čas. Půjdu se teď zeptat doktora, kdy tě odsud konečně pustí, ano? No, zeptej se ho, já už chci odejít, klidně dneska. Uvidíme, třeba tě pustím, budeš bydlet u mě, jo? U tebe? Ano, jseš v penzi a sám, u mě ti bude dobře. Ano, ale budu ti zase jenom na obtíž. Vůbec ne. Když půjdu ven a nebudu tam, řeknu Patrici, aby mě na tu chvilku zastala. Děkuju. No tak ukáž. Ah, perfektní. A proto doufám, že vezmete v úvahu tuto žádost, která je důležitá jak pro mou sestru, tak i pro mě. S úctou Bruno Moravia. Vynikající. Musím si nacvičit bráchův podpis. Ten je dobrý. Tak. Jdu na to, stejně jsem v tom až po uši. Josefo, do toho. Jak se máš? Skvěle, v jednom kuse mě pronásleduje štěstí. Co se stalo? Jsem bez práce. Opravdu? Jo, no, zatím dočasně, ale společnost je na tom špatně, takže každým dnem bude konec. Smůla, co? Jo. No, ale teď o něčem jiným. Budu teď dost dlouho doma, napadlo mě, že si vezmu Karmela k sobě, protože mě je vážně líto, že by měl zůstat sám. Já jsem s ním teď právě domluvil, že si ho vezmu k sobě. U tebe nikdo není, to bude sám. Když nebudu doma já, tak řeknu Patrici. Ne, to se mi nelíbí, já bych ho ráda opatrovala. Ale vždyť máš přece malou, možná by to pro tebe bylo příliš. Bydlíš kousek od nás, kdyby něco, tak ti zavolám. Co tomu říkáš? Jak chceš, je to fajn, jste dospělý, ne? Je dost starý na to, aby žil se svojí dívkou. Tak ahoj. Vzhledem k nešťastným událostem, ke kterým došlo především vinou chování mojí sestry, by nebylo správné, aby profesor Ezekiel Pereira přišel o svoje vyučovací hodiny. Aby k tomu nedošlo, bylo by vhodné, aby školní představitelé přijali příslušná opatření, aby zachovali tohoto vynikajícího... Blablabla, ten zbytek už jsou samý nesmysly. Tak co, je to dobrý, anebo není? Jo, je to moc dobrý, ale jak to, že brácha ustoupil? No víš, mám totiž svoje osvědčené metody. To nechápu, přiložila jsi mu pistoli k hlavě? Ne, ale trochu jsem ho přitlačila ke zdi, protože jsem mu připomněla, že vím určité věci, tedy ne moc lichotivé, o kterých bych se asi neměla dozvědět meča. A tak si to rozmyslel. Neříkej, nevěděla jsem, že máš takovýhle zastrašovací metod. Vidíš? To je skvělý, ne? Já jsem skvělá, má milá, nevšimla jsi z toho? To jasně. Co? Ukaž. Tak, teď půjdeme do školy a předáme to paní ředitelce a všechno se vyřeší. Co? Jdeme. Velice hezké gesto ze strany tvého bratra. Tak tenhle dopis mi umožní, abych i nadále podporovala Ezekielovo setrvání na naší škole.
Ano, víte, můj bratr už je takový. To se mi líbí. Zavolám mu, abych mu poděkovala. Ne! Nesmíte mu teď volat. Proč by ne? No, můj bratr by se tou věcí radši osobně nezabýval, proto vám taky poslal tenhle dopis. Ale je to gesto, které nemohu ignorovat. Ano, víte, o co jde? Víte, o co jde, paní ředitelko? Když jsem si přivodila ty hrozný problémy s Ezekielem, Ezekiel se ke mně zachoval velice dobře a proto bratr chtěl, aby se to nevědělo, že to právě on intervenoval, aby Ezekielovi zůstala jeho práce, rozumíte? Tím je jeho gesto ještě významnější. Už proto mu musím zavolat, ne, totiž, vysvětlím to. Můj bratr je opravdu velmi zaměstnaný člověk, moc zaměstnaný. On je tak zaneprázdněný, že jsem mu musela čekat skoro 2 týdny, než jsem mu o tomhle řekla. No, to mě těší. Je hezké, že máš starost o svého profesora. Po tom všem, co se stalo, je to to nejmenší, ne? A jak jsi dozvěděla, že se vrací původní profesor? Co? Jak to víš? No, protože... Promiňte, nerozuměla jsem otázce. Protože jsem slyšela 2 profesorky, jak si o tom povídají. 2 profesorky? Ano, byly 2, ale nemůžu vám říct, kdo to byl, víte? Myslím, že to není zas tak vážné, ne? Ne, to není. No jistě. A co teď teda budete dělat s tou věcí? Budu se snažit, aby Ezekiel zůstal na naší škole. Musím vás obejmout. Víš, pořádně jsme se s tvým synem pohádali, ale nakonec jsem vyhrála já, takže je rozhodnuto, budeš bydlet u nás. Nikdy jsem nemyslel, že se pohádáte, abych byl s vámi. No, vlastně jsme si hodili korunou a já prohrála. Ty jsi ošklivá. Ne, jsem moc šťastná, že budeš bydlet u nás. Já taky. Víš, tohle je jako sen. Ano, ale s Pakitou se tenhle tvůj krásný sen může kdykoliv změnit v příšernou noční můru. Ne, Pakita, to je sluníčko, je to brouček. V každém případě je tu něco, čemu nerozumím. Anchelo, ty pracuješ celý den a budu ti u vás doma jenom na obtíž. Víš, o tom chci s tebou mluvit. Jsem teď zrovna bez práce. Nepovídej. Jo. Ale jak to chceš udělat? To máš spoustu vydání, platíš nájem svého bytu a školu, Pakitu a do toho já? Zatím je to dočasné. Já myslím, že se to brzo spraví. To není problém. Chceš, abych ti něco přinesla? Ne. Dobře. Anchelo, vydáváš se s Katalínou? Ano, pořád. Proč? Nevím, je to divné. Přišla jsem za mnou jenom jednou a pak už ne. Nezlobí se na mě? Otče, chtěla jsem, abyste sem přišel. Pořád jsem totiž musela přemýšlet jen o tom, co se to se mnou děje. A je něco, co je mi úplně jasné, a to je mé poslání. Já chci i nadále sloužit našemu pánu jako jeptiška. A prosím Boha, aby mi už konečně vyhnal ty zlé myšlenky z hlavy. Jsi si jistá tím, co mi tu říkáš? Víš, že mě nemusíš o ničem přesvědčovat. Jsem si naprosto jistá. Bůh a děti jsou mou jedinou opravdovou láskou. Takže jsi prošla zkouškou. A jsi teď posílená. To je dobře. Ano, ale myslím, že bude lepší, když už víc neuvidím ani Karmela, ani Angelo. Jsou to tvoji velcí přátelé. Budeš nejspíš trpět, když je opustíš. A oni budou taky trpět, protože je mi jasné, že tě mají rádi. Otče, pro tentokrát mě nechte být sobeckou a myslet na sebe. A navíc, já si myslím, že to bude lepší i pro ně. Jsi si jistá, že tě nepotřebují? To já nevím, ale budou svoji lásku prožívat lépe a také mnohem víc naplno, bez jeptišky, která je jenom otravuje. Zrovna teď mi museli vzít Čičila. K čemu má Bruno vlastní auto? Bože můj, musím hned teď jet za Hermánem. Ta ženská už určitě odešla. Co je zač, až já ji chytím?
Kde jsi tak zdržel, Čičílo? Schůzi, pan Bruno mě nutil oběd celé Buenos Aires. To je jedno, to je jedno, jedeme. Přece nech mě aspoň chvilku vydechnout, prosím tě. Nebuď takovej, je to moc důležitý. Jak důležitý, Pěrina má pravdu, je to nebezpečný, kačoro. Ale hovis, jedeme. Ty seš hrozná, s tebou je to těžký. Čičílo, Bruno mi říkal, že mě máš odvést za Reynolde. Ne. A proč ne? Jo, musím si tam vyzvednout výsledky nějakých testů. Ale ne, musíme jet s Čičílem zařídit něco nutného, jedeme. Ale ne, Reynaldo na mě čeká. No tak počká, tu chvíli to vydrží, ne? Ne, jeho sekretářka si mě tam už zapsala, musím tam zajít, chtěl se mnou mluvit o vitamínu. Tak dobře, odvez ho. Odvezu ho, tak jdeme, chlapče, snad se tam dlouho. Lautaro? Co chceš? Jak se jmenuje ten největší dinosaurus? Diplodocus, proč? Tak to ze mě bude, až se vrátíš. A ředitelka mi řekla, že udělá všechno pro to, aby Ezekiel mohl zůstat dál ve škole, chápeš? Paráda, ne? Jo, paráda. Báječný, ne? Holky. Ahoj. Jak se máš? Dobře, díky vám. Mluvil jsem s ředitelkou, řekla mi to, takže bych vám chtěl moc poděkovat. A báječný, a co ti řekla? Řekla mi, že se vynasnaží, abych nepřišel o tu výuku ve škole. Já jsem ti to říkala. Říkala jsem ti to, víš? Fakt se to dokázali, nemůžu tomu uvěřit. Jo, a řekla ti, že je to díky dopisu od mýho bratra? Řekla mi to o bratrovi, ale důvěrně, protože prý nechce, aby někdo věděl, že zaintervenoval a... Jo, protože můj bratr je totiž hrozně skromnej, chápeš? Je skromnej, co už naděláš, jo. No, vy jste své splnili, takže teď je řada na mě. No. Slib, ne? Jo, s tebou to nejsou sliby, chyby, co? Dobře, takže já vám zavolám a večer si vyjdeme, ano? Jo, báječný. Všichni tři? Jo, nebo možná radši... Radši co? Řeknu kámošovi, aby se přidala, půjdeme ve čtyřech, co vy na to? Jo, tohle se mi zdá nejlepší. Teda protože víc si ve třech je pěkná otrava, ne? Jo, no fajn holky, já už půjdu, musím makat, ano? Takže tak zatím, fajn, ahoj. No jasně, čau, zatím čau. Ahoj. Doufám, že ten kámoš je tak hezký jako on, protože... Teda, abys na něho nemusela žárnit. Poslyš, Pakito, už brzo budeme mít u nás doma návštěvu. Koho? Někdo tu s námi teď bude bydlet? Ano, Carmelo. Až ho propustí z nemocnice, zůstane tady pár dní s námi a my se o něj budeme starat, dokud se neuzdraví. Co říkáš? Jo, jenže Roberto na něj bude žárlit. Žárlit? Proč by na něj žárlil? Carmelo měl nehodu a teď se z ní zotavuje. Navíc jsme jeho kamarádky a je přece naší povinností mu pomáhat. Mami? Co? A kdyby měl nehodu Roberto... Vzala bys ho taky bydlet k nám? Ano, proč ne, ano. Je to skvělý, ředitelka řekla, že udělá všechno pro to, abych mohl zůstat ve škole. Takže to ještě není jistý. No, skoro ne, v každém případě se tím musím odvděčit. Nápad s těma holkama fakt vyšel. Ale teď si dávej bacha. Ty husičky jsou ještě nažhavenější než předtím. Ne, mám je pod kontrolou, klídek. Jsou poslušně, šlapou jako hodinky. Hele, já tě jenom upozorňuji, že jsou nezletilí. A z dobrých rodin. Takže buď opatrný. Jo, od tebe to sedí. Zmlkni, jo? Josefino? Jak se máš, zlato? Poslyš, já jsem přemýšlela o tom rande ve čtyřech. Tedy ty, já, Kamila a tvůj kamarád. A nějak se mi to moc nelíbí. Aha, proč ne? Víš, byla bych radši, kdyby jsme si vyšli sami. Ráda bych si s tebou o pár věcech v klidu promluvila. Hodilo by se ti to večer? No, to by myslím šlo, ale dneska večer nemůžu. Jak to, že dneska nemůžeš? No, pochop to, že toho mám hodně. No tak jak? No, poslyš, jestli chceš, sejdeme se zítra. Dobře, tak dobře, pro mě je to taky lepší až zítra. Kde se sejdeme? No, nejlepší to asi bude v tom baru, co je hned vedle posilovny. Fajn. Báječný, tak v kolik? Já končím v práci v 8, takže nejspíš v 8 hodin v tom baru. Jo, mně to přijde báječný. Takže se teda sejdeme v 8 hodin večer v baru naproti posilovny. Jsme domluvení? Dobře, líbám tě. Já taky. Ahojky. Fajn.
Ať je tam kolik chce kamer, takhle mě nepozná ani máma. Kam se zas poděl Čičilo, Tarián jeden pitomej? Rinaldova ordinace přece není tak daleko. O, torero! A kde pak jsem asi nechal ten svůj klobouček? Kde jsi byl tak dlouho? Vezl jsem přece Lautera k doktoru. A trvalo ti to 2 hodiny? Co je na tom? Jdeme. A kam jdeme? Jak to kam? Už jsem ti to říkala, jedeme přece za Chermánem. Ne, ale já teď zrovna musím Čičilo. Mít... Ani kdyby se tady zjevil Ježíš Kristus a chtěl odvést do Betléma. Nepustím tě, jedeme, dřív než se opravdu rozlobím. To je ale trápení s touhle kačorou. Uau. Herman bude touhle dobou nejspíš pracovat. Podíváme se, jaký zajímavý věcičky má ve svým bytě. No, co říkali? Jseš nedočkavej, skoro jako dítě. No jistě, no, no. Ano, můžeš jít domů. Ach, můj bože, konečně, mohl jsem se zbláznit, že prý zítra, že pozítří, fajn, tak, konečně. Teď zbalíme tvoje věci a doma už mám ano. pro tebe připravené místečko. Ano, ano, a řekni mi, co na to Pakita. Je hrozně nadšená, že budeme mít návštěvu. Půjdu si říct o sanitku, abychom mohli tak za půl hodiny. Ne, ale na co hned sanitku? Ne, vezmeme si taxíka, rozhodně ano. Taxíka? Ne, ne, víš co? Pojedeme mojí dodávku. Posadím tě k výbušninám, jo? Ne, on má pravdu. Víš, kdyby tě viděla Kata, byla by moc spokojená. Ona o tom nemá ani tušení. Nevím, co se s ní děje. Už za mnou znova nepřišla, ani mi nezavolala. Neptala se tě na mě, nevím, co se jí asi stalo. Asi má moc problémů s dětmi, určitě. Poslyš, já se odpoledne zastavím v útulku a řeknu jí, že už jsi zase doma. Určitě tě přijde navštívit. Dobře, dobře, tak jo. Já se s tebe zblázním, já ti řeknu, že mě nebaví dělat ti řidiče. A víš co, přijedou policajti a všechny nás zavřou do basy. Kluci, přestaň sejčkovat a dej mi radši ty klíče. A jaký? Myslíš od auta? Jaký? Co bych s nima dělala? Chci Hermánovi klíče. Jaký? Já je nemám. Ty je máš, posledně jsem ti je dávala. Ale já je nemám. Ty prolhanej mafiáne, dej mi ty klíče. Uklidni jinak... se, uklidni se, jo? Taky jsem na vás. Hlavně nebuď nervózní, hlavně nebuď nervózní. To z tebe jsem nervózní. Uklidni se, hned ti je dám. Tak kde jsou? No, tak já je hned najdu. Kde sakra jsou? Tady. Vidíš, tady jsou. Hele, dělej, dělej. No, jo, hned. No, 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 počkám na tebe tady. Jo. Budu tu sedět. Tady ne, radši kousek popojit. Jo, tak já tě budu hlídat, dokud nevejdeš. Dělej, dělej. Slyš, nevím, proč se tak fintíme, když ten kluk ještě ani nezavolal. Kdo? Neposloucháš? Ezekiel, kdo asi jiný? Jo, tenhle, to je fakt, ještě nezavolal, to je fakt. A co uděláme? Co já vím, co uděláme, když nezavolal, znamená to, že nevím, že nejspíš tu schůzku zrušil. Tak proč mu nezavoláme sami? Ne, ne, tyhle tvoje dětinský nápady, co dostáváš, to je fakt hrůza, to přece nejde. Jak to, že nejde? Zrovna ty mi budeš říkat, že to nejde, když jsi schopná udělat cokoliv. No tak, zlatíčko. Jo, ale teď bych se styděla. Ještě by si myslel, že jsem z něj celá vedle. Já nechci, ne? No, no tak nebuď taková, já nejsem tak přímá jako ty. Tak přestaň, řekla jsem ne. Zavolej mu ty, jestli chceš. Hlavně si nezačni hrát na naivku, jo? No, tak dobře, dobře, já mu zavolám. No. Omluvíte mě? Ještě 10krát. Haló? Ahoj, Ezekieli. Tady Kamila. Ahoj, ahoj, co se děje? No, poslyš teda, my tady s Josefínou pořád netrpělivě čekáme, kdy už zavoláš. Jo, no jasně, ale poslyš, mně se ten dnešní večer zkomplikoval. Musím si něco zařídit a pak ti ještě zavolám. No, to je ale škoda. Ale to nevadí, vyřiď to a zavolej. A pak se spolu ještě domluvíme. Dobře. Líbám tě, čau, čau.
No, co je, co říkal? Nic, dnešní večer zrušil. Ale... Aspoň řekl, že nám ještě zavolá. Jasně, jasně. Jde totiž o to, že dělá až do večera, chápeš? Posiluje a posiluje a pak už je tak unavený, že nemá na nic náladu, chuda. Jo, jo, to je jasný. Není nějak moc klidná? Jo. Podle mě se domluvila s Ezekielem. Jasně. Vyjdou si dneska večer sami a mě vyšoupli zéry. Jaký jsou? Co říkáš? Pěkný, ne? Jo, hezký, moc. Ještě je vylepším. A co mám dělat? Mám zazvonit? Nebo ho mám překvapit? Já ho radši překvapím. Jak to, že nejdou otevřít? A ne. Ne, on vyměnil zámek. To ne, já mám smůlu. A nemám sebou ani papír, abych mu tady nechala vzkaz. To je osud. Dneska jsme se neměli setkat. Chora Guerrero.